Tak uděláme to pouštěčko. Tuky, pusť! Ne, pusť! Stup. Hep. Hej, hej, hej! Pusť! Tuky, pusť! Mám rád, nebo ne? Jo. Hop! To je no dobrý. Jedem! Drž! Máš? Jdeš spíš na Petru, jo? Jdem! Drž! Jeď! Tuky, pusť! Výborně. Hej! To je dobře. Pojď! Pojď! A! To je dobře. Ja! Výborně. Teďka si ho staneš, já mu to dám na pusej za odměnu pěkně naplno, jo? Hop! Dobře. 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 Pusť. Pusť! Hop! Už točíme. Tak. Dobře, tak to schovám. No víš co, a teďka ještě to natočíme jednou. Junioru ať jde za mě a já ho schválně hecnu, ať vidíme, jaký je. Víš jak, že on umí být v klidu a potom se umí naštvat. Tak pojď jenom to, pojď zadem. Jenom to ode mě přeber, jo? Tak, šup, drž. Já jdu na to.